Ahoj, já jsem Maky, vítám dneska se v Robloxu, dneska tady jsem s Vendou. Čus. Jak jinak, že jo, a hrajeme Murder Mystery 2. Po dlouhý době, ano, dlouho jsme ho nehráli. A doufám, že si budeme moci vybrat nějakou mapu, tak ne. Smůla. Teď už se nám budu načetla, Maky, víš. Co seš? Nepopím. Takže Murder. Proč myslíš, že jsem vždycky Murder? Protože to nechceš říct? Tak jako proč bych měl říkat, že jo? A proč ne? Ahoj, Maky. Ahoj, Vašku. Můžu za tebou? Jak chceš. Coin! Ta holka, to je blondýna, pozor, to je! Pozor, a vás tam zabila šerifa. Si musíme dát pozor, pozor. Počkej, jako... má po nás to furt tím nožem. Jo, ale ona asi neumí hásit asi. Asi jo. Počkej. Já bych k ní nechodila. Ne. A ji zkusím obejít. Zkus. Teda, já tady budu dělat oběť. Jestli to vůbec jako jde. Obětního beránka tady budu dělat. Sakra, tady je coinů. Počkej, neřív si seberu coiny. Ne. Mám se mi to sebral, ne, Maky, ani z druhé strany to nejde. Ne. Ne. Někoho zabila. No, druhýho, dalšího, co pak se to chtěl sebrat. Krásu, Vašku, tady... Ne, pro mě zabila! Aha, vyhráli jsme, někdo jí zabil. Oh, nice. Já si nesebrala všechny coiny. Nevadí. To tam jich bylo, jak prase v životě. Jak já si jsem... počkáme na druhou hru. Já jsem sebral jenom dva, no ale já jsem se k ní dostal hrozně moc já blízko. 16. 16? Jo. Jsi zbatek. A jo. Tak si počkáme na druhou hru. Máme tady druhou hru a jsme v bance a... Co seš? Nepovím. Jak jakože nepovíš? A co seš ty? Innocent. Tak pojď měla za mnou. Jsem pouhých 6%. Pojď za mnou, Marky. No to určitě. Pojď sem. Nejdu. Ty nechceš jít do toho detektoru, co? Když jsem tam už byla, jsem tím prošla. Ne. Ale jo. Ale jo. No dobře, budu ti věřit. Bože, už bys mě než tak dávno zabila. Přesně tak. Škoda. Hele, nechceš mlíko? Mlíko? Jo, tady je mlíko, chceš? Fuj. Jaký fuj? Nemáš rád ráda mlíčko? Ne. Já jsem skloňoval rád místo ráda. Ne, pojď, já jsem si zvykla. Cože? To je můj coin. Ty jsi mi to... Zmetku, ty mi to bereš. Ale ještě nikoho nezabil. A? Aha. Paráda. Tak to asi někdo byl, kdo to neuměl hrát. Jo, nějaká holka, která si asi založila teprve teďko účet. Jo, nebyla jí minule? To, ne. Ale nevím. Tak ne, i reality. Divný. Uvidíme na další hru, doufám, že bude delší, než byla tato. Jo. Ok, máme tady další hru a jsem opět Innocent. Tentokrát už to je 7%. Já taky, úplně to samý. Ale smůla. Ježišmarja, yeah. Má za smrt Vítka. To Maky, je tak dávej si pozor. Hezký. Jo. To, že máme Vítka, neznamená, že tě nemůže zabít. Coin. Jaký fuj najednou. Cože? Čeká, či zdrhám. Až tak? Radši. Jo. Uhni. Coiny. To nějak hodně se spawnujou, že jo? Strašně. Mám 21 už. Já 14. Úplně hrozně moc se toho spawnuje, no. Ahoj. Můj byl. Ní. Já. Někdo tě zabil. Ne. Někdo zabíjí. Mám pistoli. Já to nejsem. Zelený kluk v zeleném tričku. Já jsem jej vystřelil do hajzlu. Ale nedal jsem ho. Docela pěkně na prd. Jako vážně. Jo. Vyhrála jsem pár rangů, komu teďka upadly uši. Ale mám z toho radost, vyhrála jsem. Chápu. Máme na další hru. A tentokrát mám 9%. A zase nic. Ale zlepšuju se.
To jako příště to bude třeba 10. Jsem na tom stejně jako. No jasný. Jaký, no jasně. Někdo někoho zabil. Vrah to byl. A on má zelený oběti. Já vím, kdo to je. No. Tomas. Ten, co má za sebou tank. Jo, už to vidím. Já se jdu schovat radši do toho, do umyvadla. Tam už někdo je! Tak jdu do ledničky. Tady se nedá skákat. Jsem mrtvá. Ajaj. A nevíš, kdo je šerif? Už je mrtvej? Ne, ještě ne, nevím. Protože, já nevím, já jsem schovaný, no. Prej, Vendali, pozor, ti někdo píše. Jdem se podívat na Vendu. Kde je ten šerif? Tady, Tomas. Hele, pistolku nevidím. Já si jdu tady sbírat věci. Hele, to seš ty, viď? Jo. Chudák, Baky. Jo. Chceš říct, kde je? Já vím, on je tam na druhé straně. Yeah. Teďko je přímo za mnou. Ano. A nezabil tě. Já se budu vyhýbat. A jde tě obejít. Sakra. A jde. Oh. Nevypadla, přímo do hlavy. Nevypadla z něho ta pistolka? Ne. Jak tam sedí? Nevidím. Jako... Podle mě šerif je ten, co je tady schovaný v autě, u auta. Jako asi jo. Už nemůžeš brát, brát coiny, co? Vendo. Jo, hele, tady. On je u mě zbraň. U tebe? U mě je zbraň. Dík tady žádná není. Já ji tam viděla? No, já ji tam vidím, ale. Teďka s tebou ne, ale s Tomášem jsem ji tam viděla. Tak nevím, kde je zbraň. To je divný. Hej, já nevím. Já taky ne. Já tady hlavně žádnou zbraň nevidím, to je to nejhorší. To je divný. To je divný. To tady projdu. Hlavně coinback mám úplně totál plnej, tak já nevím. Vůbec nevidím zbraň. Tady? Ne. To je divný. Všechny mrtvoly jsem obešel a prdlačka. A ještě teda jedině v tom... V té garáži. No. Ne, to už taky mrtvej. No jste jenom vy dva už. Já ale zbraň nemám. Já můžu jaká tady udělat tohle. Prej ne, týmujte. Aha. Co? Najednou Victory. WTF. Aha. Aha. Hele, nevím, bylo to dost divný. Tak to je divný. Ale aspoň se vyhrál, mám 40. level. Mně se vůbec nic třeba neukázalo. Fakt zvláštní to bylo. Divná hra, lidi. Tak si počkáme ještě na jednu. Máme další hru. A? 10%! A máš to? Ne. Taky ne. Ale už mám 10%! Já taky no. To je všechno no. Tím končím. Ježiš, a nevím proč prostě my ty murdry nemáme vůbec to je štěstí. No. Total, ale. A dost mě doštve, jako abych se přiznal. No, jakože jo. A už to vidím a pak maky žiju. Aha. Aha. Je to nubák. Jo. Vendo! Sakra! Victory. Cože? No, tak tím pádem dám ještě jednu hru, protože to bylo strašně rychlý. No, to teda, to bylo dost rychlý. Tak dám ještě teda jednu hru, jestli vám to jako nevadí. Jak jako nevadí? Mají být rádi, ne? No, tak já nevím, třeba to někomu vadí, že budem ještě hrát. Já nevím, co si myslí. 10%. Ano. A zase super. Nic, viď, Maky. A zase nic. Ježiš, mě se o tom budou zadát ještě normálně špatné sny, že a mám pak, jenom 10%. A pak Maky, no já jsem to kecala.
Ale oby. Schválně. No, je to holka, pozor, je to holka. A běží za mnou. Jo, blonděta. Jo. Se zeleným trikem, se zeleným trikem. A viděla jsem jí. A vezmu si tady dva coiny. A utíkám zpátky. Mě tady přeje mnou furt běhá nějaký kluk a kde neustále, je? Neustále mi to, neustále mi blokuje cestu. Kde je? Já nevím. Mám pistol. Kam šla, nevím, nepovím. Jak to, že nevíš? Nejsem, pojď za mnou. A k čemu? Budu návnada. Dobře. Tady je! Co? Oh. Na první ránu! Ty kráso, no tak to bylo dobré zakončení. To bylo dobré, dobré. To bylo dobrý zakončení. Krása, musím se pochválit. Zabila jsem dvakrát dneska. Dobře. Bože. No ok lidi, necháme to tady. Doufám, že se vám to líbilo a musím říct, já se v tom fakt zlepšuju. Aspoň něčím, že jo. OK, tak se tady s Vendou a s ostatníma loučíme a uvidíme se u dalšího videjka nebo u zrovna u Murder Mysterio, že? Jo. Tak mějte se krásně a čus. Čus.